A jsme u trojky, a to rozpočtové opatření 5 2017. Poprosím Vladimíra. Budu komentovat materiál, který jsme všichni obdrželi. Schodně jak ve výdajích, tak příjmech se navrhuje změnit celkem 5 položek. Začnu nejdříve výdají. Ve výdajích se navrhuje zvýšit nebo zavést položku havarijní oprava kotle v základní škole na výšení rozpočtu 80 000 korun. Potom základní umělecká škola a další úpravy školy budou po dokončení fasády 250 000 korun. Tady k tomu poznamenám to, že se jedná o úpravy pozemků a drobných investic nebo staveb příslušejících okolí základní německé školy, znamená opěrná zítka u vrchovního folia, oprava fotu ze sousední pozemky, včetně pozemky, odstranění a nebo staveb a nové cesty před budovou, je dosypání toho vzniklého prostoru zeměnou osetí právníkem. A potom úprava toho okolí bezprostředně přilehajícího fasádě budovy, kde vysypání kamíčkem, ale domníváme se a navrhuje se, aby ten prostor toho kačíku byl oddělen od trávníku, aby tam mohl být proveden rozsypání zeměnou, vysetí trávníku a čímž se to bude do náležitého stavu. Na tyto akce se navrhuje částka 250 000 korun. Další položkou je ostatní záležitosti kultury, včetně programu KT. Tam se navrhuje navýšení o 100 000 korun. Tato položka prostě čerpáním této položky v dosavadní části roku vykazuje takovou výši, že prostě do konce roku by se v této vůbec nedostávalo prostředků. Poslední položka, respektive čtvrtá položka, která se navrhuje, je zvýšení rozpočtu veřejné osvětlení o 200 000 korun. Je to způsobeno tím, že veřejné osvětlení v letošním roce vyžadovalo daleko větší objem úprav, než jsme v původním rozpočtu předpokládali. Poslední je tedy úprava rezervy rozpočtu, které jsou těchto výdajů, a sice celkem je to 231 100. Možná by to už není tam cíle. A teď se budu věnovat příjmu. V příjmech jsme se navrhli také 4 úpravy, a sice zvýšení příjmu za separovaný odpad 110 000 korun, je to způsobeno tím, že víte, že za separovaný odpad nám kompilátor, tedy Regio, splatí a tu loňskou jednu loňskou platbu jsou odloženě až v jednu, čímž se stalo, že vlastně ta položka bude překročena. Odrazuje se, že to bude o tuto částku. Další položka je příjmy z poskytování služeb a výrobků o 140 000 korun v tomto bodě. Prosím paní Martinovou, aby mi k tomu něco řekla, protože jsem to zapomněl. Tahle ta položka souvisí ještě s další položkou. Je to položka 2460 zpátky půjček obyvatelstvu, ve výši 108 000. Je to částka, která se týká úvěru poskytnutého povodňového. Je to po povodňový úvěr z roku 2002 panu Šilancovi, který vlastně on celou dobu podstatnou část neuhradil, měl i jiné závazky nesplacené, ten jeho objekt šel do exekuce, to se konečně podařilo vyřešit a ten objekt prodat a z toho jsme byli uspokojeni jimi. 108 je částka toho nesplaceného úvěru a 210 000 je příslušenství tomu úvěru. Takže děkuju. To znamená, že jsme jakoby na tom dělali, ale jako se další položka je dotace na provoz pečovatelské služby. To je to, co jsme hovořili předchozím, že nám byla přidána další dodatečná
ročná dotace na pečovatelskou službu ve výši 47 900. To je vše. Takže děkuji Vladimíre a otvírám diskuzi rozpočtových opatření. Já jsem zeptala na tu položku 100 000 na ostatní záležitosti kultury. Co tady zahrnuje? Ty jsi to přeslepla, to je součet řady tedy jednotlivých položek. Nenechá se říct, že tam jenom jedna položka. Zase to zahrnuje, abych se poprosil paní Martinovou, co všechno obsahuje ta položka. Tak v původním rozpočtu byla určitá částka, která zahrnovala kulturní akce, třeba ohňostroj, Ličijský ples, posvícení, příspěvky na nějaké další kulturní akce a také nájem tedy toho kulturního domu, který činí 15 000 měsíčně. Dokonce září bylo vyčerpáno zhruba 550 000, jinak bývalo necelých 100 000. A víme, že za 3 měsíce 45 tisíc bude stát kulturní dům. 3 měsíce zabezpečování kultury je 60 tisíc, což už máme 100 tisíc. A dále nás čeká ještě takové akce jako Mikulářská a podobně, na které přispíváme. Takže tam prostě do stávajícího rozpočtu bychom se v žádném případě nevešli. Není jisté, že těch 100 tisíc bude vyčerpáno, možná to bude 80 tisíc. Ale v současné době podle rozpočtových pravidel nesmíme zaplatit žádnou fakturu, protože nějaký nemáme dopředu plánné peníze. Proto je tam možná trošičku vata, ale celá vůbec. Tam ještě bych možná doplnila, když se připravoval rozpočet na 2017, tak se počítalo s výdaji v určité výši. A některé byly ostatně vyšší, třeba 80. Tak pokud nebude diskuze, přišlo nám usnesení číslo 3. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 5/2017. Místa Rybčice na Vltavu s celkovými výdaji ve výši 57 milionů 284 100 korun českých, celkovými příjmy ve výši 57 milionů 284 100 korun českých, včetně zapojení zůstatku z roku 2016. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Takže mám lístek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138,